Co to bylo? Halenka lepí mráček. Chceš dělat, Eliško, dneska auto? Jo. Jo, jsi dělala domeček už doma? Takhle na vysoko. Takhle na vysoko, jo. Jo. Tak, pojďme ještě teď. Děkuju. Prosím. A potom přilepíme, víš? Tak a pozor dveře, dobrý den. Pojďte dál. A přilepíme takhle na věček, jo? Ještě křesec, no. Já jsem tady pro zelenou pastavu.